Otřesný případ pohlavního zneužívání vyšetřují východočeští kriminalisté. 49-letý zdravotník měl přímo v nemocnici zneužívat mladého muže, který je trvale upoután na invalidním vozíku. S takovým hrůzným činem se už policisté dlouho nesetkali, aby někdo navíc ze zdravotnického personálu dlouhodobě využíval nemohoucnosti člověka, který se téměř nemůže bránit. Sanitář měl invalidu osahávat a v jednom případě se dokonce pokusit o soulož. Tento sanitář měl opakovaně minimálně 4x osahávat na intimních partiích i jiných částech těla a dokonce jednou se pokusit i o soulož právě na tomto mladíkovi. 26-letému invalidovi vyhrožoval, ať nezkouší nic vyzradit, ovšem ten se naštěstí po delší době rozhodl se zvrácenými choutkami sanitáře svěřit jeho kolegům. Jak ale bude nahlížet na zdravotnický personál teď, je otázkou. Je to ztráta důvěry mezi tím pacientem, klientem, tím člověkem handicapovaným. Každý člověk, který pracuje s ostatními, zejména v tom roli ošetřovatel, lékař, klient, pacient, tak měl mít samozřejmě projít nějakým psychologickým vyšetřením. Sexuální praktiky měl zvrácený sanitář provádět podle našich informací v nemocnici v Novém Bydžově na Královéhradecku. Personál se ale odmítá vyjadřovat a další mobilní pacienti tomu nechtějí uvěřit. Že by nějaký saniták nebo zřízenec něco takového provedl, to je hloupost a výmysl toho dotyčného, kterému se to mohlo stát. Zvrhlík skončil ve vazbě a hrozí mu za zločin znásilnění až 10leté vězení. S tamním osazenstvem si pak rozhodně a už beztrestně užije. Oběma pardubickým gymnáziím, ale i dalším sportovcům začne v nejbližších dnech sloužit multifunkční sportovní hala na Dašické ulici. Původně měla stát 83 milionů korun. Pardubický kraj nakonec dokázal její cenu snížit na 640 milionů korun. A to je projekt ze 70% financován evropskými fondy. Představitelé kraje odmítají, že by ušetřili na projektu. Pokud někdo dneska něco napadá a říká, že tady mu něco chybí, protože někdo ušetřil, tak prostě nehorázně lže. A nechápu, proč to někdo dělá. Pravděpodobně se asi potřebuje nutně zviditelnit nebo si na tom chce dělat politickou kariéru. Docela mě to nadchlo, líbí se mi to, světla neoslňují, koše jsou výborný, palubovka dobrá, já myslím, že to je super. Nová hala na Dašické, ale rozhodně podle krajských radních nezbavuje město Pardubice povinnosti dokončit halu v Tyršových sadech. Tato hala byla vždycky koncipována jako hala pro cirka 300 diváků, která samozřejmě má omezené možnosti a měla být především podporou výkonnostního sportu, měla být pro sportování žáků obou gymnázií a zároveň měla být pro splnění volnočasových aktivit občanů města. Moderní hala i okolní sportoviště budou užívat především žáci sportovního gymnázia a gymnázia Dašická, ale například také prvoligové basketbalistky, florbalisté nebo futsalisté. Královéhradecké Šimkovy sady ovládly tradiční dožínky, na které se přišlo podívat několik desítek tisíc lidí. Koho ale nepřitáhli na dožínky zemědělské produkty, ale hlavně atrakce, mohl být spokojen u stánku společnosti Ekokom na takzvaném barevném dni. Vlastně se to doplňuje s tím zemědělstvím a údržbou krajiny. Česká krajina samozřejmě obhospodařovaná kvalitně zemědělsky, ale také bez odpadů, bez nepovolených skládek. Největší radost tak měly rozhodně děti, které si mohly zasoutěžit ve spoustě disciplín a odnést si zajímavé ceny. Skládáme tady domino a vždycky třeba, když je modrý kontejner, tak tomu dáme něco, na čem je nakreslený papír, třeba krabice od hřebíku. Děti samozřejmě nejraději přijdou si zaskákat na skákací hrát, který máme ve tvaru varné konvice. A samozřejmě je tady nová atrakce, vlastně kontejner na mobilní telefony. Prostřednictvím barevného dne se snažíme seznámit s problematikou třídění odpadů. Chceme jim ukázat, jak se odpady třídí, co se dá z odpadů získat, proč se odpady třídí, no a jak třídit správně. Barevné dny s podobným programem už navštívili i jiná města Královéhradeckého kraje. Právě v něm už třídí odpad 3 ze 4 jeho obyvatel. Pardubičtí perníkáři už začali s přípravou na Vánoce. Ano, zní to šíleně, ale už v září. Odběratelé jsou totiž nekompromisní. Budeme připravovat zakázku pro Rakousko, pro rakouského obchodníka
a budeme samozřejmě vybavovat objednávky, které jsou pro tuzemsko. Aby toho nebylo málo, musí se parníkáři z pardubického Svítkova připravovat na veletrh Gastro, který bude hostit Chess Arena. Navíc budou vidět i v hlavním městě Indie Dillí. To je pak práce nad hlavu. Je tam ochutnávka pro 1000 zúčastněných, no a je to pro nás takové velké vyznamenání. Konkrétně rodinná firma Jaja Janurových ale musí pracovat i na svých tradičních výrobcích. Ostatně etiketa český výrobek, kterou může používat, ji už sama o sobě zavazuje. Navíc její žádané dezertíky mají ochrannou známku pardubické zlato. Taková zvláštní novinka je čilík, ale je to perníček, který je plněný kakaovou náplní s příchutí čili papričky, je politý čokoládou, posypaný kakaem a ještě čili paprička nahoře z mléčného marcipánu. A nutno dodat, že etiketu český výrobek nesmí používat jen tak někdo. Produkty totiž musí vyrábět jen české firmy s českými zaměstnanci, z českých surovin a musí splnit ještě řadu dalších atributů. Taxikáři v Pardubicích začínají mít mezi ženami dosti nevalnou pověst. K zákaznicím se prý chovají vulgárně, vedou oplzlé řeči. Teď je ale navíc jeden z nich vyšetřován pro podezření, že jednu z nich donutil k orálnímu sexu. Taxík by měl být tím nejbezpečnějším dopravním prostředkem. V Pardubicích se ale někteří taxikáři chovají k ženám jak zvířata. Jedná se přitom pouze o řidiče vždy jedné z taxislužeb. Obtěžoval, sahal na mě rukama, načež já jsem ho upozornila na to, ať to nedělá. On potom ty ruce dal pryč, ale chtěl orální sex a chtěl i sex klasický. Tahle dívka ještě měla štěstí, obtěžování se ubránila. Jinou ženu měl ale jistý majitel pardubické taxislužby donutit k orálnímu sexu. Mohu potvrdit, že pardubičtí policisté se tímto případem zabývají. 37-letý muž je obviněn ze spáchání trestného činu znásilnění, za což mu v případě prokázání viny hrozí až 10 let odnětí svobody. Při stanovení výše trestu by měl soud přihlédnout k tomu, že žena nenastoupila k cizímu řidiči, ale do vozidla taxislužby, kde se má cítit o to více bezpečněji. Záleží ale na tom, jestli soud uvěří jen jednomu svědectví. Jiné obtěžované ženy, o kterých víme, totiž zíralé chování raději vůbec nehlásí. A navíc. Podle obviněného taxikáře ale vše mohlo být úplně jinak. Podle něj ho žena vydírala. Mám to už slušila jakoby navíc taxikářů, to, že nejsem první taxikář, který to zkusil. Mám jasný důkaz, že už jo. Kdo má tedy pravdu, musí zjistit policisté a rozhodnout soud. Bez dalších svědectví to ale nebude jednoduché. Diskoklec v Pardubicích poskytla své prostory filmařům pro výrobu hudebního videoklipu nového projektu Arpegi, ve kterém si mohli zahrát nejen návštěvníci diskoklece, ale i ostatní pardubáci. Hudební skupina Arpegi je nový projekt na české hudební scéně, který tvořím společně s hudebním producentem a s mým kolegou, který hraje v našem hudebním duu na klávesi, s Pavlem Ryškou. A zaměřili jsme se na takovou pop dance, disco, taneční scénu. Duo, které hostuje po diskotékách v celé České republice, si pro klip vybralo svou novou hitovku Letní žár. Tuhle písničku vlastně jsme rozhodili mezi nějaký naše diskotéky, DJ, kde se to na diskotékách hraje. A dokonce už dneska máme i signály, že některý lidi volají na některý taneční rádia, že by to chtěli slyšet, jako, což je pro nás samozřejmě strašná podsta, strašně nás to těší. Klip na píseň Letní žár vychází na svět v září letošního roku a měl by tak odstartovat velké podzimní turné po tuzemských diskoklubech. Černý noci, stíny střídáš.
atmosférou houpavou. Tělo svádí letní žár a nám zbývá jen kopů pár. Dej si nalej křídla, pak k tomu lídáš. Chci si ti točí nad hlavou a ruku máš na letou hlavou. Palbě černý noci stíny svádí letní žár, nám zbývá jen hodin pár, tahle ta chvíle bude vážně věčná. Svět se ti točí nad hlavou a ruku máš stále tou hlavou. Dej si nalej křídla, zas v tom lítáš. Tělo svádí letní žár a nám zbývá. Zápasem s Libercem, se kterým prohráli v jednom z přípravných utkání, zahajují na domácím ledě hokejisté HC ČSOB Pojišťovna Pardubice letošní extraligová klání. Tak určitě se těším, jsem rád, že v podstatě s tím Martinem jsem minulý rok odohral větší část sezóny a rozuměli jsme si a doufám, že to bude fungovat i tento rok. Navyše máme tam velkého silného centra, který si myslím, že má svoje skúsenosti, má veľa odohraté, takže dúfam, že tá spolupráca bude fungovať. Právě Radovan Somík totiž povede cizineckou legii v barvách Pojišťováků. V lajně spolu s Krajanem Bartekem bude mít ještě jednoho ze zámořských hráčů. Zapadli v pohode zatiaľ. Ono, teraz sa rozbehne tá liga, začnú sa tie zápasy, takže zas bude tá dlhšia doba na to, aby sa aj oni ukázali a vravím, já si myslím, že co se týká partie, tak je to v pohodě. HC ČSOB Pojišťovna Pardubice bude mít určitě jedny z nejvyšších návštěv v extralize. Klub prodal kolem 5,5 tisíce permanentek. Ceny vstupenek u nás v letošní sezóně zůstávají stejné. Ta cena je totožná jako v sezóně minulé. A pokud se týká rozpočtu, tak v letošním roce i rozpočet zůstane stejný. Bude se pohybovat kolem 160 milionů korun. Podle představitelů klubu bude letošní sezóna jednou z nejatraktivnějších posledních letech. Prakticky nebude favoritů. Já si myslím, že těch týmů, který mají ambice hrát o nejvyšší příčky, tak já je vidím tak do 10 a očekávám obrovsky vyrovnanou ligu. Těch favoritů na ty závěrečný boje v tom playoffu, tak to opravdu dneska na to může pomýšlet prakticky celá liga. Pardubičtí hokejisté budou chtít určitě navázat na loňský extraligový bronz. My z redakci televize Pardubice voláme hoši do toho.